Ahoj, já jsem Charles Bartovský, ale říkejte mi Chuck. Televize Prima uvádí Chuck a helikoptéra. Tohle jsou mý boty. A tohle můj život. Samý špioni, honičky, ninjové, co kradou písíčka a já to všechno zachraňuju. Ještě moment. Teď trochu spát. Pracuju v Bajmoru. Bejvala to pěkná nuda. Chucku, pojď sem, dělej. Vysvětli mi, co to má znamenat. To se ti povedlo, Jeffe. Uvědom si, že nepracujem pro Large Mart. Je to konkurence. Dovedeš si představit tu ostudu, kdyby nějaký poskok z Large Martu vystavil jejich aušusový zboží na naši posvátnou zelenou barvu? Tohle mělo být dávno dole. Už včera. Teď uvidíte úžasný kouzlo. Morganovo. Tohle je můj kamarád Morgan a není to kouzelný. Všechno se změnilo, když jsem dostal e-mail od Bryce Larkina, spolužáka z Vysoky. Abyste věděli, pracoval pro CIA, kde ukradl fůru vládních tajemství. Klíčových tajemství, kvůli kterým vás můžou klidně zabít, když je znáte. A najednou se mi ty tajné údaje dostaly do mozku. Což znamená, že mi každý okamžik hrozí nebezpečí. Stůj! Stůj! NSA mi na ochranu poslala svého nejlepšího agenta, Caseyho. Jde z ní hrůza. Pracuje v Bajmoru v utajení. Takže teď musím chránit svou vlast před zabijáky... Ne, Casey! Teroristy. A zlodějíčky. Casey, ne, je to jen videohra, životy nejsou v ohrožení. Vlast je v bezpečí. Hon. Je tady teprve den a už tu práci bude vážnějc než já. Protože je to magor. Řekni mi něco, co neví. Čau, Dafe. Rád tě zase vidím, co pak? Teď už nejsi takovej drsňák, co? Moc se ti to nelíbí, že jo? To máš za to machrování. Sáro. Také CIA vyslala svého nejlepšího agenta. Jo, já vím teda, spíš agentku. Řekla mi, abych jí věřil, ale jako všechny ženy má i ona minulost. A vystupuje jako moje přítelkyně.